to nevidím, vole, ty to nevidíš tam, vole, přesně, tady bys to viděl. Kluci, v klidu, nic to nebylo. Dej mu kartu, zakeci! Šlápnul ho a posunul to, jak má? Ale co chceme, je to větší, jak jsou větší. No, je očkej jasný, ale zkoušíš to vyvětlovat. Housle! Zkuš to na levou! Ale to nebyl toho první pása. Máte jenom vodu někdo? Jako vyndej. Hej, buď tam postavit! Cože? Je toho, že už nevětší, já jsem vodu. Pavle! Ještě ho tam tu to písky, proč se hádáte? To máte písky, ještě si tam rozčilujete, kurva. Polož si balón a víš o toho. Já jsem pořád do toho vidno, co bych Perla, roztáhněte zeď! Když kopeme metr od vápna! He, upíš jim, metr před musíš balonovat, tenhle metr! Tak! On si vás postaví rozhočí, ne? Ať nevidí golmán, kurva! Hej, jenom to chyte! Hej, jenom to chyte! Hej, jenom to chyte! Co blbneš? Proč těcháš? Proč se budeš dáme tady na to. Už si pomoct mu tady. Fout. Fout. Dobře, Martine, dobře, Martine. Pojď, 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 běž, běž. Martine, běž mu tam. Ty vole, to je pálej. Dobře, dobře. Budí se! Přijdáme, jo? Přijdáme! Ano, kde jsi? 7 a 16. Vepředu, jo? Vepředu, kdy přijdu. Pravý? Jo? Máme 10 minut. Borný. Pojď, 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 pojď. Počkej, počkej. Tady ne, tam jste dva zbytečně. Tady máte nahodně hudro. Jo, dobrý. 12 volná! Podrž to, podrž to, Romane, podrž to na roh. Jej roh. Ty vole, my z toho neuděláme nic, ty vole. Máme, a. Kam to dáváte? Člověče, hraj to dopředu! Roztáhni to, Máro! Martin hraje po zemi. Pojď, pojď, pojď! Foul! Byli, správně lavička, kluci, díky. Lukáši, na bránu. Tady zase mi, aby se utrželi balón. Husi! Kaži v klidu. Pičo, vole.
Štefane, pojď, teď to vyjde, pojď! Můžeme hrát, jo? Teď to do brány. Tak, to je dobrý balon. Nemá! Tam koukáte! Už dlouho, dlouho! Pojď zpátky, pojď zpátky! Přešlap! Pojď Petra, pojď Petra, píčky si ho! Ne, čo? Čo, ty se ho droho bojíš, kurá! Výborně, povedzí, výborně! Váro, ty si pojď! Máme strach, jde na jednu. Že na jedna štěch, pojď běhat ruku. Pojď ven! Pojď, pojď, nemá Štefi! Zajišťu, zajišťu! Kara do Vábravy! Běž, Kara, běž! Nemá! Maro, vem tam balón, Maro! Vem za bránu, Kara, pojď! Pojď 10 minut, pojď na doma! To musí kudu doma stavovat. Předběžně, abychom viděli. Byl jsem zranění, karty. Je to tam! Je to tam! Dostaň to tam v bráně. Jasně, vole. Teď to dáme, mít co první. To je kde, vy? Máj si tý chvilky. Stefane, máš žlutou! Pojďte! Dobrý, máme. Neblázněte, v klidu! Postav to! Prostředek, 8, Roča, tak! Ondro, pojď dopředu, Ondro! Dlouhé! Vole, to není možný, vy si nepřihrajete. Žádný balon, ty vole. To se nic neděje. Oni si tabuli nápuště. Paťa, pojď do zálohy, jo? Paťa se stáhne. Zůstaň tady, Martine. Lukáši, pojďte na střed. Pět! Hloubič! Vole, to si zálohy. Rozeběhni to, Pedro, rozeběhni to! Výborně, Hufy! Výborně, Hufy, výborně, poslouchej! Za něj! Máme, nemáme, v pídu! Přidaj! Házej, tíhové! Toto nemá připravený, promiň! Veselou, Máro, Jenom Nahoře rozumíte, na tý hlavě.
offside, offside, offside. Jo, já vím, ale... Kurva, to si fouli dejte! Pojď Mítro, ještě to přijde. Kde tu dvojí na druhou? Pojď tě Lido! Vy se tam zabijete na 5 metrů. No tam, Máro, běž tam do brankaře úplně. Zaspí výborně! Paťo, ty se zaspíhal, jo? Paťo! A jeho Pepi! Bala, podrž balón, rozdej. Hej! Dostaneme takovou šmudlu vždycky. Dáme pozor ještě tady, jo? 5 minut. Pojď ještě, pojď hrát, pojď! Sasi! Pojď! Ne, hraj! Posud! On sám! Co to je? Výborně! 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 Dobré, Rako! Nedáš, dostaneš. O, vyskoj, pojď! Hrášku, výborně! Třída. Třída, ukazuje, třída. Co má doktor? Co má doktor? Proto zvedáš. On má to zhele. Není připravený, pojď hrát. Ale je, počkej. Ty vole. Houska v klidu. Je, v klidu. Pomezí to má pod kontrolou, v klidu. Je, doktore, neposlužej. Počkej, mě. Počkej, v klidu, neblázi. Hoď, dělej. Dobrý, pojď. Dělej, bych to mohl. Očá, očá, prostěry. Dělej, ještě přeruší. Hej, balí, balí, balí! Pojďme, pojďme! Kara pro sebe, kara pro sebe! Pojď, pojď! Pauli na nás! Otočeme, kara, podáme! Pojďme, pojďme! Penalta, pojď! Pojď, pojď! Na penaltu! Koupič, bacha třina, koupič! Už jí běžte z vápna! Dobře, Hrachu! Naši muž je rozchytaný, to už můžete cíle! Za Pavla jede! Co tam děláte, Delgou, hej? Pojď, pojď! Pojď, pojď! Kara dupej, kara dupej, kara dupej! I baba, ti! Podržte tam! Dobře, dobře, vidu, vidu! Máš pojď, ten to dáš! Matý! Pěpi, tu vidět tam dál, vyží něco! Matý, to má mít tady, ten máme. Hej, hej, tady, hej! Pavle! Vždycky konec! Zůstaň tady, Máro! 90. minuta, zůstaň! No má nejít tam zakružet, dokáž si skrytní trošku, nahoru. Pojď, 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 Čeruš, Čeruš, jim to chopit. Dobře, pojď, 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 sám. Dobrá koule, sám. Obsaď, obsaď. Výborně pomezí. Kluci, kluci to nepouze, já škůda. Paťo, dělej. Ano, dobře, ale musíš jít zahrát. Ty to vyhrožíš. Ondro!
Potuce, hraj, Vali! Hraj! Ano, pojď! Je jiný, Vali, hraj, Vali, hraj! Musíš tam pospít na tebou! Ano, v klidu, hele, beru zřevu, pojď, hraj, Vali! Kam pospícháte, vole? Vali, pojď! Ne, jdu tady, dopředu. Pojď, Vali, pojď, pojď! Tam byl, kde to? 3 minuty. Teď to. Dobře, hraku. Pojď ven, pojď ven. Sám, Martine! Výborně, pojď, Máro, pojď, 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 pojď. Sám si kuskyne, sám, sám, Martine. Máro, Máro, tře. Pojď, pojď ti. Martine, zpět, dojít, dojít. Sám! Dlouhej, ven, co? Běž, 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 běž. Kara, kara, proč jsi se toho bál? Já vím, že to použíš, ale to zachníčí, ty vole, si slovný, ty vole. Ať to... Tref to už! Byl půlmetrovej offside, to ještě červená. Zavij, vole, zavij. Dobíjejte, pojď! Je to nahoru, nahoru to jde. Jo! Ty vole! Jak to bylo, vole? Dobře, dobře, kluci. Díky, papi, díky. No, já myslím, že to... Remízový zápas, to měli šance. No, my jste měli šance. Ale Pavle, řekni jim tam, je to jedno, to bude penalti, má si to jednou. No,